Takže čau lidi, zdraví vás Diego.cz u herního kanálu Maximus Gamers TV a podíváme se na Battlefield 1942. Tak, spawneme se na loď. A respawneme se, tak. A podíváme se, co tahle hra po 11 letech dokáže. No, ponorka. Je to ponorka? Je to ponorka. Za ní. Honem, honem. Čekej, mané. Stůj. Fuck. Ty vole, to je, jak pomalu už to dobí. Tak. Si vezmu tamhle to. Naloďovací čum. Tak. Již Kriste, to se řídí jak... No, nebudu mluvit prostě radši. Tak. Máme tady jistý problém. A ten problém se jmenuje zatáčení. Ty vole, co mej? Tam je nějaký letadlo. Jo. Ušš. Otočka o 130 stupňů. Až se k té podorce dostanu, jak mi někdo čhorne. Bože. Kristova noho, kdo to vymyslel? Jukata, jukata, ne. No co? Co to je? Co? Se, kašlu na to. Posíráme lekce plavání. Vítejte na palubě našeho ponorkového protiatomového. Ne, to není protiatomový, to kecám, to jsem si vymyslel. Potápění. To je perfekt. The fuck? Ale nic nevidím. Prý. A jdeme si nějaký báreční lodě. My jsme jim ukázali, jaký jsou naše torpéda. Cože? Tak, krutý. Hrozně nenápadný. Hrozně. Myslím, že by mě viděl každý letadlo z nebe. Nebo ne? Já vidím jedno letadlo, ale to určitě. Ale Japonci se vyloďují. Jej. Bushido. Bushido. Lup ho tam. No to ne. Potřebuji trošku nehnovu. Trošičku. Ještě kousek. Moc. Jule. Trošku. Počkej, dostal se nápad. A co kdybych? Tam je vlastně na tom. Na té anténě. Zjistím, tak ještě kousíček. Aby to bylo na tom to bílý potopení. Tak. To je ono. Paráda. Už nejsem vidět. The fuck! Americký OK. Takže okamžitě to musím otočit. Vynořit se. Tím zatáčet to je stejně jako na motorce. Není problém. Někdo na mě hodil torpédo a jestli to byl můj, tak je to idiot. Co bych řekl o Battlefieldu 1942? Vyšel v roku 2002, mám pocit. Jeho základní verze byla naprosto unikátní, protože mám takový pocit, že tam bylo hodně bugů. A navíc Japonci měli německé zbraně,
Myslím, že Rusové tam jenom chodili, neměli ani tanky. No, po nějakých těch pečích a různých updatech se to trošku vylepšilo. Teď jsem ho poslal pěkně k čertu. No a potom vyšel, myslím, DLCčko s názvem, co bych se asi, tyjo, tyjo, asi vzpomenu, víc je tady mám. Akorát díky tomu, že jsou teď, že teď Battlefield 1942 zadarmo, tak mi znehodnotil celý ten balíček, no ale to je detail, co bych mohl čekat od EA. Tak. Jestli si to dobře pamatuju, tak vyšel nějaký balíček. No je americká loď? Ne, to moje. Dobrý. Myslím, že vyšel. Čekaj, tady to mám. The Rowland. Ne, tady. To je to starší. To je Vietnam, tyjo. OK. Jsem trošku vypatlaný. The Rowland to Rome. A druhé je co to je? Proč jsem nevystřelil? Že nemůžu. Nahoru. Co vej? A myslím, že druhé je Secret. Secret Weapons of druhá světová, což znamená něco jako tajné zbraně druhé světové války. Tajné zbraně, no. Já sprdel, že jo, ten Japonec. Imbecil. A když mě ten šmeň zabil, tak vezmeme si tady Suzuki a jedem. The fuck, motherfucker? Kdo by minoval vlastní cestu? OK. Takže si vezmeme japonskou stíhačku, no. Promiň, kámo, že jsem ti čorl, ale to víš, jsem Japonec. Tak a snad mi tam nevědeš. Jo, takhle se lítá úplně jinak. Ují. Já lítám s motorovým letadlem. Jsem v žádným Battlefieldu se už neobjevilo motorové letadlo. Mám pocit, že ve Vietnamu a to bylo všechno. Bylo jedno. To je asi můj, jo. Ne, jo. Tak ten je můj a tady má za to, že jsi mě zabil. La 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 la. Jdeme se podívat na americkou základnu. Cukr tady jak moc letadel. Amík, Japonec, ne, teď jsem letěl do střely. Ne. Au. Ní, už ani krok. Amík, zabit. Cože? To je nehorázný fake tohle. Proto mě to baví. Tak. Co ti je, kámo? Vidíte zeď? Tam nikdo není. No, seš trošku mimo, chápu.
Vím, že to je depresující mít Intel 2 počítač tak. A Kristova roho, co to bylo? Od dneška nemám rád Američany. A Japonec. Letí po mým kámošovi. Ha, teď se můžu chlubit, že umím jezdit po jednom kolem. Tak. Tady má nějaký problém s bombardem. Tak. Sakra. Jak já nemám rád amíky. Co chceš, kamaráde? Máš hlad? Už za mnou neletí. Tohle to není jako Whatever. To ne. Jseš mimo, mě trefil. Já mě to, co on nemůže. Stoupám do větší výšky. Gej! Ha! Blbec. Jak mě tam hledá, no to ne. To je asi forever troll. Ale opravdu forever. Jestli tam bude lítat. Čekat. Budu muset přistát. Tady to asi nejde, aby mě to opravilo v vzduchu. Protože to je moc reálný. Tak. Oh, přistávání, to mi dá, to není problém. Hop. No ale. Jeď. Asi to ukončím, mě baví mě to. Tak. Tak tady to zaparkuju, děkuji, že jste shledli video, nezapomeňte dát like a odběr a mějte se zatím, čau.